tak nad tím jsem opravdu nepřemýšlel. Sorry. Tak Tom Hanks by to mohl být. To by tak šlo ještě. Můj otec, ten měl, já jsem byl jeho druhá rodina, takže když přišel 89., tak mu bylo 70 a zakládal firmu. A celkem ji založil a normálně ji rozjel. Takže já nemám jako rád to, že bych jako v 50. měl myslet na důchod, protože v 50. se jako to teprve jako nějak rozjíždí. Jo. Takže za 5 let určitě nechci být v důchodu. A uvidím, no. Uvidím, jak to bude. Jo. To člověk neví. Tak nad tím jsem opravdu nepřemýšlel. Sorry. To nedokážu říct. Tak můžeš být ta topka hlavní. Jo. Já nevím. Já fakt nevím. Hele, já nevím. Mě napadá, že může být cokoliv. Já můžu být kruhový oběst. Slepá. Jo, a tak. Reaganova válka se to jmenuje. Je to o životě Ronalda Reagana a vlastně jako takovým jeho politickým odkazu. Je to takový čtivý, poměrně jednoduchý, není to žádná bichle. A je to jako svižně napsaný. Vlastně není to jenom ta prezidentská část, ale je to i ten jeho život od roku, nevím, prostě ta politická kariéra od studií v Hollywoodu někdy 1948 a dál. Třeba někdy přemýšlím, jestli by nebylo dobrý... Jestli by vlastně nebylo zajímavý a jestli bych to utáhl, jestli bych na to vůbec měl, sám podnikat. To mě docela, nad tím někdy přemýšlím. A nevím, jestli by to fungovalo, nevím, jestli netrpím třeba tím, že si říkám, že to je jako lehčí, než si myslím. Já si nemyslím, že to je lehký, ale že jako to, říkám si, jestli bych to zvládl a jestli by to vlastně třeba nebyla zajímavá věc. No. Já jsem tady typický KPMG odvar po škole. Nejzvláštnější, co jsem to, jednou jsem to programoval, ty www stránky. Moc to nechodilo. To bylo v takových těch dřevních dobách, že to nikdo ani nepoznal, že to pořádně neběhá, tak jsem tam použil to, co jsem si pamatoval jako z VŠE nějakého kurzu, už si taky nepamatuju, jak se jmenoval. A tak jako takový základní věci tam šly, tak taková databáze jsem dával dohromady, tak nevím, jestli to myslím, že už to dneska určitě nefunguje. Ono to už mělo mouchy tehdy. Tak Tom Hanks by to mohl být třeba, ne? To by tak šlo ještě. Co? Baví mě, když ta práce se není úplně rutinní a je nějak nová. To třeba jakoby mám rád. Takže třeba mě teďka baví jakoby ta CEO role v KPMG, protože je to nový, protože je to jakoby jiný a trošku se na to člověk podívá z jiné strany a vlastně se podívá do toho vnitřku té firmy, které jsem do té doby vůbec jako nemusel zkoumat, tak to mě třeba jakoby zajímá. Pak třeba co mě baví je, když vidím, jakoby, že ta práce vlastně k něčemu vede jakoby dlouhodobějc, tak se mi třeba líbí, když vidím, že nevím, RC jsme začínali 2010 opravdu s 16 lidma a dneska je nás třeba 100. Tak když se člověk jako jednou v té rutině, no to není každý den, ale když se v té rutině zastaví, tak si jako říkám, že to je to, co vlastně je dobrý, to mě jakoby baví. A ta firma to de facto jakoby umožní. No.